Ahoj, já jsem Lenka Knal a vítám vás u nového videa. Dneska to bude tajemství balíku a pustíme se tedy do rozbalování. Co by bylo? Takže tu máme takovou krásnou záložku. Je to tedy balík z Martinusu. Záložka knižní šifry. Tak si tady hodím do takového hrníčku, kde mám tedy záložky. Hrníček na záložky, potom omalovánka antistresová, tu vám třeba ukážu potom, až si ukážeme knížky, jestli chcete. Koukám, další záložka, taky pěkná. Tady na druhé straně je vlastně prostor pro hodnocení. To je zajímavý nápad. Akorát bohužel se to dá použít jenom jednou. Takže uvidíme, jakou knihu potom ohodnotím. To je faktura. To jsou pastelky, jsem si vzala, protože pastelky už doma nějakou dobu nemám. A vykladačka smrti. Jsem se tedy rozhodla si dokoupit sérii vykladačky smrti od Ariany Franklin. Toto je tedy první díl. Já jsem si domů nedávno přinesla třetí. Pořád jsem jako váhala, jestli si to mám pořizovat nebo ne. No a nakonec jsem se tedy rozhodla, že jo. A můžu vám říct, že vám určitě sérii moc doporučuju. Tohle je tedy poslední díl od autorky. Bohužel poslední, protože zemřela a autorka, ne vykladačka. A co jsem četla tu knížku Statečná srdce, tak ta se mi teda moc nelíbila. Přišlo mi, že to prostě vůbec není od Franklinové. A tohle je druhý díl. A snad tedy vydržíte tady ty moje takové zmatené komentáře. Potom jsem neodolala, přihodila jsem si do košíku Zakletou od Orsona Scotta Carda. Vydalo to Kubu. To jsem předtím neřekla. Vykladačku vydává Jota, nebo vydávala. Tady na tom mě zaujalo, že by to vlastně mělo být převyprávění
pohádky o šípkové růžence. Takže protože jsem celkem nadšená z celkem hodně nadšená z měsíčních kronik, tak jsem neodolala a zatoužila poznat i tady to. Tedy jestli něco vidíte, já s tím tak různě hýbu. A jako poslední jsem ještě neodolala a pročtila si knihu Bez šance. Takže jsem se na ní setkala s dost s dobrými ohlasy a mě to taky zaujalo. Tak doufám, že se mi bude líbit a že budu mít taky, že na ní budu taky dávat dobré ohlasy. Takže to by bylo takhle. Tedy, že jo? Jinak mi sestra nedávno říkala, že prý na těch videích zním smutně. Já tedy nevím, mně nepřijde, že bych zněla smutně. Spíš si myslím, že zním tak nějak nevzrušeně, ale s tím se obávám, asi nic nenadělám, protože já takhle zním i normálně. I jako mimo kameru, takže asi tak. Tak se mějte hezky, ještě se kouknu. Ještě mám 2 minuty, takže já jsem vám vlastně řekla, že vám ukážu tu knižní šifru a malovánku, že jo? Že to je takové docela drobné. A to už by asi opravdu bylo všechno. Já se s vámi tedy teď rozloučím, mějte se krásně a nezapomeňte především čtení zdar.